Dobrý večer, vítám vás u pořadu Rádia Aplaus Brainstorming. Pořad je určen pro podnikatele, začínající podnikatele, popřípadě i pro posluchače, kteří teprve o podnikání uvažují. Cílem pořadu je přinášet aktuální problémy, které vás jako podnikatele trápí, a za pomoci přizvaných hostů je řešit. Na pořadu spolupracujeme se skupinou podnikatele a živnostníci. V každém díle si pozveme odborníka na dané téma, cílem se o problematice co nejvíce dozvědět a zodpovědět co nejvíce dotazů. Pořad se vysílá každý 14 dní, vždy ve čtvrtek o 20 hodin, se sobotní reprízou 21 hodin. Vysílání se můžou posluchači účastnit i naživo. Více informací získáte na facebookové skupině Brainstorming. Pořadem vás budu provázet já, Pavel Zajíc a Martina Hubzíková. Dobrý večer. Naším dnešním hostem je paní Pavla Millerová. Je to androgog, tudíž se věnuje vzdělávání dospělých a specializuje se na psychologii práce. Je expertem na problematiku výběru a rozvoje zaměstnanců. Od roku 2007 pracuje v personálním poradenství a rozvoji. Je trenér měkkých dovedností a osobnostního rozvoje a také coach. Reference získala v oblasti médií, například ve společnosti Televize Nova, anebo v oblasti farmacie ve společnostech Zentiva či Magistra lékárny. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní Millerová, můžete nám teda říct, co si pod pojmem základní kompetence manažera představit? Základní kompetence manažera je široký okruh takzvaných zručností nebo dovedností a znalostí, které by ten daný člověk měl umět znát a aplikovat v praxi. Ta kompetence jako taková znamená způsobilost k něčemu. Jo? To znamená, když je někdo způsobilý, že něco umí to teda realizovat taky, má určité zkušenosti, znalosti a je k tomu taky osobnostně jaksi určen nebo má nějaké náležitosti tady téhleté oblasti. Takže kompetence je cosi, co vlastně předurčuje toho člověka k výkonu nějakého povolání, příklad, jo? A manažerské povolání, to je taky povolání, manažerská role. Takže proto možná rozřazení bych asi zvolila kompetenční model. Kompetenční model obsahuje tři oblasti. Jedna z oblastí jsou tvrdé dovednosti, což je znalostní, vědomostní kompetence. Potom je měkká dovednost, to znamená měkké dovednosti, měkké kompetence. To je takový to sociální ve smyslu interakce mezi lidmi, komunikace, prezentace, ale i leadership, ku příkladu vedení lidí. A potom je osobnostní kompetence, často zmiňuji stresu, odolnost se třeba měří, nebo empatie je taky v této oblasti a tak podobně. Já kdybych to tedy shrnula, tak jsme si řekli nějaké tři základní kompetence, které bychom jako podnikatelé měli mít. Vzala bych to tedy po pořádku. Můžeme začít tou tvrdou kompetencí? Co to vlastně znamená? Uh-huh. Jak jsem zmínila, jsou to vědomostní úrovně. My dokážeme v každém tom kompetenčním modelu u toho každého konkrétního pracovníka definovat, jaké kompetence by měl mít. My jsme se definovali tři kompetenční oblasti, nikoliv tři kompetence, ale tři kompetenční oblasti. A v rámci těch kompetenčních oblastí si teda můžeme vydefinovat kompetence, které požadujeme, aby ten člověk měl. Používá se to například k výběru pracovníků, ale taky, když si třeba chce někdo sebe hodnotit a najít si ty kompetence, které jsou relevantní, řekněme, té které oblasti, kterou budu vykonávat. Takže v oblasti tvrdých kompetencí a tvrdé dovednosti, tak tam měříme zejména znalosti. Jo, měří se to většinou testovacími metodami, klasický vědomostní testy. Když to převedu, tak dá se to řešit i tím, že třeba někdo má nějaké formální vzdělání. To mi může stačit, budu vědět, že má určitý vzdělání, že má, říkám, třeba dokáže řídit vysokozdvižný vozík a má na to teda papíry, jak se říká lidově, nebo řidičský průkaz skupiny B, nebo je třeba v angličtině na dovednost nebo znalostní úrovni, jo, je tak, jak se to měří v té škále, třeba A2, B1 chci. Takže to se tam dá vlastně všechno vyspecifikovat do těch úrovní, můžu seřadit ty kompetence podle priorit, co je pro mě nejdůležitější a zároveň můžu dát nějakou váhu, jestli mi stačí, že ten člověk skutečně to bude tak nějak naplňovat, anebo jestli skutečně potřebuji, aby v tom, jestli to zná, prostě jestli to opravdu umí teda. Takže tohle je v oblasti tvrdých dovedností.
se pohybujeme. V případě tvrdých dovedností, tak ten způsob ohodnocení je velmi asi efektivní ve firmě, kde mám nástroje, jakým způsobem to zjistit. Ale v případě, že jsem podnikatel, začínající podnikatel, tak jaké znalosti musím mít, když se vůbec rozhodnu začít podnikat? Uh-huh. A ty znalostní oblasti, tam asi je, řekněme, nabíledni to, kde a v jakém okruhu se budu nacházet, kde teda chci podnikat, jo? Kde budu. Takže tam je asi znalost toho prostředí, znalost toho, co já budu dělat, to je asi jasné. Ale teď jde o to, jako nakolik. Jo? Tam se často zapomíná na tu škálu. Nakolik já jsem odborníkem skutečně na to, že když se rozhodnu vyrábět nábytek, tak nakolik já prostě jsem v tomhletom odborník. A když, tak jestli umím ještě něco navíc, jestli mám takzvanou tu konkurenční výhodu, jestli najdu způsob třeba, že mám, já nevím, něco jiného než všichni ostatní, jo? Ve smyslu, že někdo vyrábí ze dřeva, já se rozhodnu to vyrábět z plastu nějakým způsobem a tak dále, nějaký specifik. Takže ale ta znalostní věc, zná způsob výroby, tak ten musím bezpečně znát. Jo? Tak to je jedna z oblastí. Co ale třeba málo komu dochází, jsou tam ty další oblasti, to znamená ku příkladu ty ekonomické rozvahy. Jak je udělám, jakým způsobem já zjistím konkurenci, jak funguje, jo, a tak dále. Takže tam jsou další ty znalostní oblasti, které je potřeba si vydefinovat předtím, než na ten trh vejdu. Každý to má jinak. Jo, já když budu chtít dělat na volné noze účetnictví, tak budu mít asi jako první kompetence prostě účetní a možná i systémy, jo, znalost těch systémů účetních a tak podobně. Takže to asi pro každého jiné, ale tam si to myslím umí kde kdo představit. Jo. Ty znalostní kompetence jsou takový nejlehčí, řekněme, nejlépe uchopitelný pro ty začínající podnikatele. To mě právě vybízí k další otázce a ta už se týká těch měkkých dovedností, které se vlastně postupně přelínají z těch tvrdých na to, kdy už vlastně jsem schopná to přetavit do toho, abych mohla podnikat a měla jsem něco jiného, než má třeba ta konkurence. Tak co se v nich vlastně, odkryjte nám trošku takhle, odkryjte nám ty měkké dovednosti. Měkké dovednosti jsou trošku neuchopitelné pro řadu lidí, protože když se řekne komunikační dovednost, tak já si můžu říct, tak komunikuju hezky dobře, denně, ale otázka je, jakým způsobem, co já v těch kompetenčních oblastech potřebuji. Jo, jestli potřebuji asertivní, jestli potřebuji mít prodejní komunikační dovednosti, jestli potřebuji přesvědčovateli a tak dále, jakože podnikatel to tam potřebuje mít. Přestože v těch znalostních oblastech se to tam neobjeví, tak já ale potřebuji ten svůj produkt prodat, tak tam už se to objeví v těch měkkých dovednostech, ale jsou i kompetence měkké, které vlastně navazují na ty vědomostní, ku příkladu znalosti v oblasti, já nevím, geometrie bezvadný, ale já potřebuji prostě narýsovat ten dům jako architekt, jo? Takže to už je jakoby dovednostní záležitost, nebo být kreativní, což už je ta třetí oblast, kde já řeším, jak to tam udělám a tak. Takže některé ty kompetence na sebe navazují, odvíjí se jedna od druhé, ale některé jsou dost samostatně a někdy jsou opomíjené právě, když vstupuju na trh. Což je právě ta dovednost ku příkladu, to, že to potřebuji prodat, že potřebuji přesvědčit. No, takže třeba tahle. Je to nějaké podnikatelské minimum v oblasti těch nějakých dovedností, co by každý podnikatel měl umět? Uh-huh. Já bych řekla, že my tady máme i v tom názvu jako základní manažerské kompetence. Tam bych řekla, že když se podíváme na to, co manažer by měl umět, což je plánování, organizování, rozhodování, vedení lidí, pak když bude mít teda do budoucna firmu, jo, zakládá firmu a tak podobně, tak to jsou ekonomické rozvahy tam patří a tak. Tak to jsou všechno vlastně ty základní baterie těch manažerských kompetencí, které by měl každý podnikatel mít, protože zejména když je ičař, tak vlastně potřebuje daleko větší šíři, protože nemá na to lidi, jak se říká. Když bude ustanovovat firmu a bude předpoklad toho, že bude mít svoje kolegy, které povede, tak tam třeba je daleko vyšší význam kladený na ten leadership. Já potřebuji umět motivovat ty lidi, potřebuji skrzně dělat ten výkon. Takže to by byla asi ta základní baterie, protože když se podívám na to, co má manažer umět, což jsem vyjmenovala, aspoň některé té oblasti, tak tam asi bych se dívala na to, jak já tomu odpovídám, jestli dokážu být sama sobě manažerem a jestli dokážu fungovat, když budu ičař. A dá se to naučit? Já jsou lidé, kteří nemají dispozice vést lidi.
pokud někoho chtějí řídit, musí mít autoterativní vedení. Lze to nějak? Ano, vy jste tady zmínil autoritativní vedení, jsou firmy, kde ten lídr buduje tu motivaci jako tu negativní motivaci formou strachu, i přesto ty firmy fungují, jo, protože se najde spolupracovníky, kterým to vyhovuje, jako příklad, jo, no, jako nikdo nechce mít strach, ale ve smyslu, že vím, co mám přesně dělat, tak to udělám. Ale to jsem teď asi jako zavedla jenom tam, kde o to, vy jste se ptali, jestli ty kompetence dokážu rozvíjet, dokážu, zejména ty měkké dovednosti dokážu rozvíjet, pak jsou takový ty hůř, řekněme, rozvinutelné kompetence, to jsou většinou ty osobnostní, kde mám nějaký základ, také dokážu rozvíjet, samozřejmě, že ano, ale prostě k něčemu mám horší ty dispozice, talent k něčemu nemám, tak já, kdybych se rozhodla jít na trh zpívat, tak asi budu muset hodně, hodně popracovat, abych vůbec byla konkurenceschopná. Takže dá se to rozvíjet. Jednoduše, když odpovím, ano, všechny ty kompetence jsou možná rozvíjet. Já bych teď ráda přišla na tu třetí kompetenci, a to je ta osobnostní. A co se vlastně skýtá v tom? To bude asi ta nejtěžší, bych řekla, nebo ta nejvíce záludná, která vlastně má mnoho podob. Ona, ta psychologie, proniká všude, jo, takže i tady prostě vždycky je to o lidech, jak se říká, takže člověk sám vychází ze sebe, co mu přirozeně jde, tak to asi dělá, v tom zřejmě vidí ten úspěch. A tak, jak já jsem řekla, asi nebudu zpěvačka na volný noze nikdy. A můžu tu kompetenci rozvíjet, můžu se jí věnovat, ale bude mi to stát daleko víc času a tak dále, možná v 60. někdy možná něco upěju, ale, nebo zapěju teda respektive, ale asi to nebude ono. Asi budu hledat, pro co mám talent, pro co mám přirozený vlohy a jaká přirozeně jsem. A tudíž budu hledat oblasti, kde bych asi zřejmě uspěla. Zase člověk, který se zná, který ví, kde má své rezervy a naopak, kde má své silné stránky, tak v tom podnikání by měl vyhledat zejména ty silné stránky a ty budovat dál a rozvíjet dál a kultivovat ten talent. A potom je předpoklad, že uspěje a že se tam na to naváže samozřejmě i třeba to, že bude konkurenceschopný a že bude mít konkurenční výhodu, že to bude kreativní, že ho to bude bavit, jo, že bude mít prostě dobrý úspěch v tom. Ale velice často podnikatel nebo začínající podnikatel tu zpětnou vazbu od okolí nebo někoho jiného nemá. Nějaký způsob, jak zjistit, že mám na něco buňky, že mám to podnikání v krvi, je nějaký návod, postup? Tak úplně návod asi nedokážu říct, jo. Je to taková sebereflexe, případně přijetí reflexe od těch ostatních, což taky je někdy těžký, protože se může dít, že vám třeba syn řekne, já mami, nepůjdu vůbec do práce, já začnu podnikat tady v tom, já jsem rukodělnej, tak já začnu vyrábět, já nevím co. Takže v tu chvíli samozřejmě ta sebereflexe je nízká, je tam vysoká odvaha, nízká sebereflexe a už vůbec takový to rozřazení nějaký kompetence to opravdu jako nebude řešit, to souvisí i s věkem a tak. Ale základní je, aby se člověk položil možná před sebe na papír, co vlastně bych poradil někomu jinému, když by mi řekl, že začne podnikat v tom a v tom. Že bych si to položila do těch tří rovin nebo oblastí a začala bych si říkat, tak jo, tak co takový člověk má vlastně znát, co má umět. Jo? Nemusí to být nějak jako přesně definovaný nebo nazvaný, ale trošku jako se do toho podívat, co teda by takový člověk měl umět. A co by měl znát, co by měl umět, jaký by měl být. Jo, to jsou ty tři oblasti. A tam se asi podívat na to, potom s tou sebereflexí, když teda nemám někoho k sobě, kdo by mi poradil, jakože existují ty firmy, existují lidi, kteří se s tím zabývají, tím personálním poradenstvem, tak konec konců tady taky sedím od toho. Takže je to něco, co dá se sebereflexivně pojmout. Jo, můžete se na to podívat, ale vždycky je to zatížený tím, že to sebevnímání je něčím jako pokřivený, nebo si něco myslím o sobě. To tak není, že kolikrát na to narazí a říká si, já jsem si o sobě myslela úplně něco jiného, teď jsem narazila na to, že to tak úplně není. Takže je dobrý, když vám nastaví někdo to zrcadlo, vy se do něj prostě podíváte, protože potřebujete vědět, jak jste na tom. Potřebujete to, abyste věděli, jestli je vysoký nebo nízký předpoklad úspěch. Když to vemu z té druhé stránky, když se rozhodu, jestli chci podnikat a nechci udělat ten špatný krok, jaký udělat ty správné kroky, abych si třeba z toho mohla vyčíst, jestli opravdu jsem připravená a můžu vstoupit do toho světa podnikání. Uh-huh. A
Ta podnikatelská rozvaha, to je první, co by měl člověk udělat. Do té patří nejenom nějaký zdroje, jestli budu potřebovat lidi, jestli budu potřebovat prostor, jestli budu potřebovat nástroje nějaký, jo, a tak dále. Plus teda i to, jak to vypadá, jaký by byly náklady, jo, jak, kolik potřebuji vydělat. To znamená takový ten předpoklad, plánování, jak to udělám, způsoby. Jo. Tak to je jedna oblast, ale první, co je, tak já se přece musím podívat naprosto nezávisle na ten trh a potřebuji nějaký data z toho trhu takzvaně. To znamená prostě tvrdý oblasti, tvrdý informace o tom, jak to skutečně je. Takže když se vemu oblast, ku příkladu, že bych si chtěla otevřít lékárnu, tak se podívám, kolik je lékáren, kolik připadá na člověka, jaká je třeba, kolik se zavírá lékáren a tak, jak ten trh vypadá, je tam silná konkurenční situace nebo ne, jo, mám na to, nemám na to a prostě někdy už v těch začátcích si řeknu to tak, ale já jsem teda nevěděla, že je tam takových podnikatelských subjektů, jo, a to budu zvažovat ještě třeba ty takzvané ty suplementy, to znamená ty zdraví výživy a všechny drogérie, které taky prodávají vitamíny a tak dále. A teď vlastně se dostanu do toho, že to je tak strašně silný konkurenční prostředí a já úplně nemám ten podnikatelský výhodný nápad, jak být jinou lékárnou, tak asi do toho nepůjdu. Jo, řeknu si prostě tu rozvahu, tak asi bych to uměla, ale nepůjdu do toho. A teď řeknu, dobře, tak kdybych to uměla, tak co k tomu potřebuju? No potřebuju vědět třeba právní podklady. Jo, co to znamená mít lékárnu, jo? Nebo mít nějakou provozovnu, pokud ti dělat nechty. Jo? Potřebuji tam hygienu, potřebuji tohle. Takže to je nějaká rozvaha, to je takový ten první plán, první náhled na to, do které oblasti bych vešla a jakým způsobem bych to eventuálně udělala. A potom, když teda tohle to překlenu, tak jdu dál do toho plánování. Řeknu si ano, rozhodla jsem se, že ano, že mám nápad, že to budu dělat třeba jinak. Jo, je hodně lektorů třeba v mém případě, ale to budu dělat trošku jinak. Jo, já způsobím to tak a tak. A teď se vlastně už rozplánu, co konkrétně budu nabízet a jakým způsobem to budu dělat. Jo. Takže ty kroky jsou od podnikatelského záměru, od té rozvahy základní až do toho plánování, až do těch cílů vlastně konkrétních, kdy já už si musím říct, kolik potřebuji vydělat měsíčně, jo, jaký to bude mít náklady, jak to udělám časově a tak. Takže už jdu do těch jednotlivostí potom a potom teda do té realizace. No. Jo, málo který ten záměr se potom dotáhne až do těch realizačních struktur. No. Když vás takhle poslouchám, tak je téměř zřejmé, že musím mít ekonomem, musím být právníkem a psychologem současně. Současně je i dobré mít přístup k informacím, což velice často začínající podnikatelé nemají. Co byste poradila, jak třeba levně nebo téměř zadarmo se dostat k informacím, které potřebuju. Třeba i ohledně té konkurence. Mm-hmm. Já si myslím, že zdroje internet. Jestli říkáte levně a zadarmo, tak prostě zdrojem je internet. A když vím, co hledám, tak to zřejmě najdu. Jo? Další oblast je to, že já se nemusím dívat až na ty, třeba nebudu se koukat na celý český trh, můžu se podívat jenom na to město třeba, jo? Že se podívám, kolik to městě je třeba. A tak dál. Samozřejmě se taky seberu a jdu se po těch provozovnách podívat. Jo? I tohle je třeba něco, jako je sběr dat pro to moje rozhodnutí, jestli začnu nebo nezačnu v té oblasti podnikat. Takže to je jedna věc, anebo zase, říkám, jsou tyhle ty na to podnikání, ale i v různých oblastech prostě společnosti, které se tím zabývají a které vám pomůžou ty rozvahy udělat, zpracovat podnikatelský plány a vlastně poradí vám, kudy tudy cesta, než vůbec začnete, no a potom je to na vás. Takže vlastně je dobré mít i nějaký základní kapitál do toho podnikání. Co si pod tím mám představit? Vlastně, abych měla jistotu, že začnu podnikat a teď nemusím lpět, že hned první měsíc musím vydělat. Protože, jak víme, tak to většinou ani není. Tak. Kapitál nejsou jenom peníze, ale třeba právě ty vaše znalosti, dovednosti a vy. Jo? To je něco, kdy můžu považovat za kapitál svůj vysokoškolský titul z medicíny, protože ten mi vydělá na to, abych dobře žila. Je to něco, kdy začnu samozřejmě do toho investovat, zařídím si ordinaci, začnu tam pracovat, no ale ten titul mi zakládá ten určitý kapitál, ten vklad, že jsem teda někde studovala, už jsem do toho něco investovala, abych mohla tohleto udělat. A co se týká ale finančního kapitálu, o kterém se většinou bavíme, když se bavíme o kapitálu, tak většinou finančním, tak tam právě k tomu slouží ta podnikatelská rozvaha, ale přímo ten plán. To znamená, tam už musím řešit
co kam investuju, kolik to bude stát a kolik teda, jaký je předpoklad, jo, než se etabluju na tom trhu a než si získám svoje zákazníky, optimálně stálí zákazníky, tak jak dlouho je předpoklad, že mi to bude trvat. Jo? Jsou oblasti, které jsou poměrně rychlé, protože tam je nízká konkurence, já vím, jak na to, mám nějaký záměr, nápad, a pak jsou oblasti, které jsou velice těžké. Takže tam musím počítat s delší dobou a zase je to různý. Jsi teďka zmínila, že jsou oblasti, kde teda vytipovat tu konkurenci je těžké. Jak si teda takový podnikatelský plán udělat, když vlastně ta konkurence není, nebo ten trh není, neexistuje? A takhle, já úplně nejsem odborník na podnikatelský záměry a plány. Já jsem člověk, který rozvíjí ty kompetence, které vám chybí, jo. Nebo identifikuje, které by tam měly patřit. Takže tohle je jedna z kompetencí, kterou prostě ten podnikatel musí si dát do té svojí první oblasti, že prostě musí umět zpracovat podnikatelský záměr, plán a strategii a dojít do toho cíle, prostě definovat si dobře cíl, který má určitý specifika, jak se to jako dělá. Jo? Takže to je jedna z kompetencí, kterou musí ten podnikatel mít, zejména ten začínající, protože ten, který už 10 let podniká, no tak tohle to už zpracovává jinak. Dává si cíl, dává si vize, tak, ale už prostě jede dál. Jo? Takže tohle vám úplně přesně neporadím, ale tam jsou zase ty agentury, které s tím vlastně pracují. Zkusím se zeptat jinak. V případě teda těch zdrojů. Velice často začínající podnikatel je osoba, která má stále zaměstnání a teďka k tomu zaměstnání se chystá prostě podnikat. Je to nějaký zdroj, který může využít právě pro to podnikání. A pokud se mu bude dařit, tak samozřejmě asi velká šance, že to zaměstnání opustí. Je tahle ten postup rozumný? Stýkáte se v praxi s tímhletím postupem? Často. To je možná, nechci říct nejčastější, ale častá věc, protože existuje něco jako syndrom vyhoření, někdo to pociťuje prostě sám na sobě, možná některý posluchači si řekli, no to je přesně otázka pro mě, protože už nechci někam docházet, nechci už dál fungovat v tom zaměstnání. Takže je to častá otázka z ní, jestli je to dobře, je to nějaká nutnost, která mě k tomu už potom vede a někdy ten mus vlastně způsobí, že já přejdu rychle z toho zaměstnání na ten volný trh a najednou na to jako, nejsem na to připravena. Jo? Nejsem na to ani disciplínou připravena, protože to předpokládá vysokou třeba disciplínu být podnikatel. Jo? Že člověk je doma, pracuje často z domova, tak aby si naplánoval svůj čas a skutečně to vykonal, jo? A nešel si zaběhat místo toho. Takže to je něco, co je těžko říct. Asi jo, asi ano, ten přechod, ale otázka zní zase jak. Prostě zpracovat to, dobře to udělat, dobře si to nafázovat, naplánovat, aby potom se nesplakala nad výdělkem. Vy právě posloucháte pořad na rádiu Aplaus Brainstorming. Naším dnešním hostem je andragog Pavla Millerová, se kterou se bavíme na téma základní kompetence manažera. Doteď jsme rozebírali 3 základní rozdělení, které by měl mít každý správný podnikatel a těmi jsou měkké, tvrdé a osobnostní dovednosti. Právě posloucháte pořad Brainstorming na rádiu Aplaus. Naším dnešním hostem je Pavla Millerová, se kterou jsme probrali 3 základní oblasti kompetencí, které by měl manažer mít. Právě nastal čas pro naše diváky a já poprosím, aby první otázku zodpověděl pan Filip. Takže dobrý den, paní Millerová. Mě by zajímalo, jak v tenhle moment, když bude jakož to začínající podnikatel, v tenhle moment si udělám nějaké výběrové řízení, a budu mít nějaký vytvořený psychotest, jaká je možnost, že obstojí tím psychotestem nebo tím testem, takovým osobnostním, člověk, který jim procházel často. A protože samozřejmě najednou se ty měkké dovednosti dokáže naučit a dokáže odpovídat tak, jak byste si vypřála. Jak tady tomuto zabránit? Jsou testy, se kterými se setkáte i třeba projektivní metody v psychologii, jako je například nakreslete strom. To všichni známe, že to je taková zprofanovaná metoda, takže všichni i tak předpokládáme, co se tím testuje, jak to jako má vypadat a co asi se zatím hledá a podobně. Takže nakreslím strom, který se po mně tak trošku žádá a tak. Ty testy, jako psychotesty, je jich mnoho, je jich několik druhů a je to o tom, aby nebyly příliš známé, jo? Aby prostě to byly takové ty testy, které jsou uznané a které skutečně na to testování jsou určené. A
Je to i o tom, aby to nebyl ojedinělý jeden test, na základě kterého vy se uděláte úsudek o tom pracovníkovi, který ho vybíráte, jo? Nebo o sobě. Nemělo by to být tak. Vždycky proto jsou dobrý třeba assessment centra, protože to je kombinace všeho, aby co nejlépe se dokázala ohodnotit tu kterou kompetenci toho člověka. Jo? Takže některé psychologické testy se orientují na to třeba, čím jste motivováni, jo? A tak dále. Takže tam jsou různé otázky, které by neměly, jak jsem říkala, být návodný, ale když jsou to testy uznané, prostě už jsou to testy, které se běžně používají, tak je dobrý, že je tu kombinace vždycky. Než to ohodnotíte, tak je dobrý, když vlastně dáte několik testů plus to pozorování a tak. Takže tomu se vyhnout jedině tím, že uděláte větší kombinaci a že nebudete používat testovací metody, které už jsou tolik známé, že už jako je předpoklad, že dokážete odpovídat tak, jak se po vás chce, nikoliv tak, jak si to myslíte. Jestli to teda správně chápu, tak tady už je ideální přesně si pozvat třeba vás a mít tam skupinu lidí, kteří se tomu opravdu věnují, aby dokázali toho člověka rozklíčovat. Ano, abyste měli vysoký předpoklad, že ten člověk se v určitých situacích zachová tak a tak, a že je takový. Jo, takže... Můžu vědět, jak vlastně tady ten proces probíhá? Jak vlastně probíhá to, že toho člověka pozorujete? Předpokládám, že to není jenom hodinový rozhovor s tím člověkem. Není. To assessment centrum, existuje i development centrum, což je pro stávající většinou zaměstnance, to je rozvodový centrum, kde se hledá, jako v čem rozvíjet a nasazují se tam potom vzdělávací různý moduly a podobně. Tak assessment centrum probíhá, většinou je to tak, že to je jednodenní setkání ve skupině lidí, kteří chtějí tu práci, to znamená uchazečů o to zaměstnání. A v té skupině se pozoruje, jakým způsobem na sebe reagují, jak jsou soutěživí, ku příkladu, když potřebuje někoho soutěživého do týmu, tak jak se tam chová, naopak, jestli umí třeba ten člověk se upozornit v tu danou chvíli, pozorovat chvíli, potom rozhodnout a tak dále. Takže zase se to odráží podle toho kompetenčního modelu. Většinou, když designuju takzvaně assessment centra, dělám to na míru vůči tomu kompetenčnímu modelu. Nedělám to z nějakých předpokladů, ale skutečně chci něco měřitelného a podle toho volím metodiku toho assessment centra. Jestli tam dám test, jestli tam dám právě nějakou případovou studii, jestli ten člověk bude mít něco prezentovat, nebo jestli bude jenom sedět a bude to kolektivní práce a tak dále. Je dobré, a to je někdy bych řekla opomíjené, že ta kompetence by se tam měla objevit nejméně dvakrát za ten den. Proč? Protože je předpoklad, že někdy se mi to třeba nepovede, nebo něco tam je. A další věc, že je tam i měřitelno, jak se ten člověk, jak to zreflektuje a jestli to v budoucnu udělá zase tím samým způsobem, nebo jestli se zlepší. Jo? To je taky jako zajímavý pohled na to. Takže ne, ty assessment centra jsou celodenní, protože tam předpoklad, že ta sebekontrola vlastně se pořád upozorňuje, člověk už je unavenější a tak. A taky, že to je v té skupině. Takže je to celodenní setkání lidí, kteří mají zájem o to zaměstnání, vlastně konkurentů. Podle čeho já bych si měla vybírat svoje lidi do týmu? Aby si sedli jako se mnou, nebo možná kdybychom to ideálně uvedli na nějakým příkladu, jestli vás napadá nějaký typ práce nebo odvětví, v kterém, tak podle čeho já bych si měla vybírat ty lidi? A takhle, jsou lídři takzvaně, kteří dokážou velice efektivně pracovat s člověkem, který jim až třeba nesympatický. To je teda něco, co samozřejmě už je vysoký nárok na ten leadership, kdy já vím, že to je kvalitní člověk, že vím, že to umí, ale prostě nějak se lidsky s ním jako nesednu. Jo? Ale dokážu zcela profesionálně ho vést, dokonce ho rozvíjet, podporovat ho, motivovat ho. A to ale vůbec nutně nezakládá to, že musíme být přátelé nebo že se vyhledáváme, jo, v běžných oblastech. Takže to je vždycky, hodně to o osobnosti toho, kdo vede toho dalšího. Jo? Prostě když si vybírám lidi, tak někdo preferuje opravdu tu týmovou spolupráci a nevyvolí si někoho, kdo je mu na první pohled nesympatický, dokonce je evidentní, že ten lídr najednou, vidíte i v těch assessment centrech, že najednou prostě 3 z 5 lidí už jsou mu nesympatický, už je tolik nepozoruje, už vlastně začíná preferovat ty, kteří jsou mu sympatičtí z nějakého důvodu. Takže na ten leadership je vyšší nárok, pak, že najednou se tam projeví a je tam třeba s kolegyní přijdem s psycholožkou a já třeba tak řeknu za ty měkké dovednosti, ale ten člověk a tyhle ty kompetence splňuje výborný, všechno vlastně odpovídá a najednou oni vám řeknou, ale my ho nechcem, protože a teď vyjde z toho lídra, že mě je nesympatický.
Jo. Takže když tohle to nepřekladnu a nemám tu dovednost, nemám tu kompetenci tohle přijít a byl profesionální, tak a preferuju to, aby teda tam na té osobní rovině to fungovalo, no tak si toho člověka nevyberu. To je prostě tak, jak se říká chemie. V této souvislosti mě napadá, když se teda vybírám ten tým, je nějaký ideální složení těch rolí v tom týmu, to znamená, někdo bude asertivní, někdo bude spíš subjektivnější, ale bude pracovitý, kreativita. Máte nějaký typy? Jde o to zase, jaký tým, jo? Protože jestliže já řeším tým obchodních zástupců a vybírat 10 obchodních zástupců, tak potřebuji, aby to byly samostatné jednotky. A ty tzv. Belbinovy role, jo, to je známý, jaký role teda jsou, to znamená, že někdo dotahovač, že někdo realizátor, že někdo právě ten neformální lídr v tom týmu a tak podobně, tak ty se můžou ukazovat, když se třeba ten tým sejde na nějakém meetingu. Tam to vidíte, protože ty role se rozprostírá samostatně, i když každý z nich je samostatná jednotka a funguje jako realizátor a plánovač v jednom a dotahovač vlastně, protože sám v tom poli, tak když se sejdou, tak to vidíte, ale podle toho se to těžko bude vybírat, že vy potřebujete, aby spolu sice kooperovali, ale nepotřebujete tam úplně tak silně ty týmové role. Úplně něco jiného je, když budete mít open space třeba a budete mít projektový tým, který skutečně musí na tom projektu kooperovat a vlastně zvládat ty svoje role, abyste tam neměli 4 dotahovače, ale žádného člověka, který to konstruktivním způsobem prostě naplánuje a dá tomu, jo, nějaký rozměr. Takže je to hrozně rozdílný, ale ty týmové role jsou důležitý, jsou, protože lidi kooperují ve skupině. Potřebujeme. Další otázku má pro nás připravenou už naš další divák, Andrea. Dobrý večer. Takže zaznělo tady slovíčko leadership. Já bych se chtěla zeptat, vlastně, jestli v tady tom leadershipu nebo v tom manažerinku, nebo vlastně i když je někdo ředitel, tak jestli je v tom lepší muž nebo žena, nebo jestli to má nějaký dopad třeba ty měkké dovednosti, tvrdý a jaký je v tom rozdíl. Nedokážu říct, že je rozdíl mezi mužem a ženou, který vedou teda lidi, když je to leadership. Způsob možná, jako který uchopuje žena, je rozdílený od muže prostě ze své podstaty, jo? Protože žena daleko spíše na vztahový úrovni, jo? Když to muž hledí na výkon, ale to je takový, já tohle to nemám ráda, jo? Že muž a žena může být žena, která hledí na výkon a je prostě to, jo, takový člověk autoritativní a vůbec vlastně jí to nezajímá, jestli se tam v týmu hádají nebo nehádají, prostě dejte mi na stůl výsledky, jo? Takže možná je to spíš o tom, že si každý to pojímá jinak a co vlastně k tomu leadershipu potřebuji, abych dobře vedla lidi. Jo, kromě motivace je to právě napření na ten výkon nebo jít příkladem, příkladu, jo, nebo že vím dobře, co chci říct a co po těch lidech chci, že umím poskytovat zpětnou vazbu, že umím rozfázovat jejich čas, jo, a tak dále. To jsou ty manažerské dovednosti, ale patří to do toho leadershipu, protože organizuju ty lidi, jak s nimi pracuju. A když budu mít člověka, který to umí, ale není motivovaný, no tak já s ním stejně nehnu. Když budu mít někoho, kdo je hodně motivovaný a neumí to, tak taky blbě. No. Takže to je třeba při přesunech na nový pozice, kdy se řeknu, on je taková šikovná, já z ní udělám teď třeba tady, jo, prostě posunu jí dál, nebo jeho dál. No a najednou zjišťuju, že tam je vysoká motivace pro výkon, ale strašně nízký ty znalosti, jo, zkušenosti, protože prostě na té původní pozici to bylo skvělý, už umí ten člověk všechno, ale když jsem ho přesunula potom dál, tak najednou sice vysoce motivovaný, ale neumí to. Jo, takže tady je možná taková, řekněme, říká se tomu situační vedení lidí, možná taková praktický návod pro lídry, kdo nás poslouchá, kdo vedou lidi. Říká se tomu situační vedení, kdy já v každé ty situaci se podívám na toho člověka a pro ten daný úkol, ne jako celek, ale pro ten daný úkol, můžu se podívat i na pozici tedy, ale pro ten daný úkol si řeknu, jestli to umí a jestli je motivovaný, to, co jsem tady před chvíli řekla. A podle toho volím, jakým způsobem ho povedu. Takže jestliže ten člověk není motivovaný a umí to, tak se volí participace takzvaná, jo, zatáhnout do toho děje, co byste navrhovali, jak to vymyslíme, tak dále. Když to ten člověk neumí a je vysoce motivovaný, tak se volí instruktáž, ku příkladu, jo. Takže já instruju, jak to má dělat, učím toho člověka, řeknu mu to, jak to má dělat. No a oblíbené delegování, když mám člověka, který umí a ještě je motivovaný, tak mu to prostě takhle hodím na hlavu, jo, to řeknu lidově. A přines mi výsledek. Tak nepřímo navázoval na otázku paní Andreji. A sice jsem líder svýho týmu a ten tým je čistě složený genderově z žen. Mm-hmm.
Jak přistupovat, když třeba ten lídr je muž a musí nějakým způsobem zvládat vlastně tu komunikaci v rámci toho týmu? To není jakoby na odpověď nebo na radu. Jo? Dělají se personální audity, zní to strašně, jo? Že člověk si říká, co to asi, co tam patří, ale je to určitá forma pozorování, jak ten tým funguje a vlastně kolikrát si to objednává ten lídr, že si mě zavolá, řekne, já bych chtěl se podívej se na to, já mám hrozný ten tým, já už nevím, co teď lidi na trhu nejsou, dělej s tím něco, já nevím, jo, oni neví, co jim zadávám, nedodávají a tak dále. Takže tam je dobrý pozorovat vlastně nejdřív toho lídra, jakým způsobem ten tým vede a potom jaká je ta odezva z toho týmu a jak potom jedinci mezi sebou kooperují. Existují nějaké takové metody typu 360, jo, kdy já říkám něco vůči kolegovi, vůči nadřízeným, vůči podřízeným. Takže taková ta zpětná vazba, to je čistě zpětnovazebná aktivita, kdy já se dozvídám anonymně od svých kolegů a od svých nadřízených, podřízených, jaká já jsem teda nadřízená, podřízená kolegyně. Takže to je jedna z metod, prosím, jo, ale zase není to všespásný a tak, dobrý je to pozorování, potom se dává nějaké výsledky a dává se nějaké konkrétní doporučení pro vedení toho týmu a práce s tím týmem, motivace tak. Takže nedá se to říct jako genderově, jak byste řekl, že teda šéf je muž a má pod sebou prostě řídí ženy, tak to se úplně tak říct nedá, jo, co s tím nebo jak, jo, to není na radě. Další dotaz má připravený už Filip. Mě by zajímalo v tenhle moment, v dnešní doba je hodně o vyšvihnutém sebevědomí a o určitých vlastnostech, které si člověk přisoudí sám sobě. A nebo si je opravdu vyloženě přisoudí a teď jak obtížná práce s tím je. Neříkám, to se asi nebavíme v tenhle moment o tvrdých vlastnostech, ale bavíme se o měkkých a osobnostních. A často bývá, že opravdu člověk začne vystupovat a říká, ale já to prostě umím, zvládám. A já bych třeba toho člověka chtěl mít v týmu a jak s ním pracovat. A takhle, to sebevědomí můžu mít přehnaný nebo malý, nebo to středně zdravý, jak se říká, takže jak identifikovat, nakolik ten člověk skutečně sebevědomí, nakolik to jenom hraje, to je na dotaz psíš, jo, když budu pozorovat, budu řešit právě v tom assessment centru, jako kdy najednou to sebevědomí klesne, nebo jestli je pořád v té úrovni, teda myslím v té, kdy to je pozorovatelné, to znamená v tom chování. Jo. V momentě, kdy někdo vystupuje přemrštěně sebevědomě, často se to objevuje tak, že naopak to sebevědomí nemá v té oblasti a vlastně kompenzuje to tím chováním, že prostě říká, já to ale umím a je takový to americký, jo, americký styl vystupování. Takže aby nebudil pochyby, aby prostě ty lidi řeknou, tak to říká, tak to asi tak je. Od toho jsou právě tyhle ty testovací assessment centra, abyste vy věděli opravdu, jak to je a co se jenom nějak zdá. Samozřejmě ti, co vybírají, co znamená většinou v těch firmách jsou personální oddělení, který vybírá a už jsou taky zdatný v tom prohlídnout trošičku to chování vůči tomu, jak to skutečně je. Takže jestli je dotaz takový, jestli vystupovat sebevědomě nebo ne, tak samozřejmě hledejte ten zdravý střed, to zdravý sebevědomí, ale to je velice těžký najít. Člověk má tendenci jít a říct, já to umím a tak. Protože prostě mu jde o práci a já to chápu. Jo. Takže tam jde jenom o to, že ten zkušený pozorovatel stejně odpozoruje a prostě pro nějakou firmu a pro nějakého lídra budete vhodní a pro někoho ne. Úplně s tou stejnou baterií toho, co umíte a znát. Ty člověk to pak musí zkoušet podívat se a nejlíp si to třeba vydefinovat i dopředu, jaký ty kompetence asi po mně tady na tom a na této pozici budou chtít. Jo. Dnešní doba jde neustále dopředu a je důležité neusnout na vavřínech. Jak bych si vlastně měla udržet to, že pořád držím ten krok s tou dobou? A zase tam ta sebereflexe, když už ji má člověk vybudovanou, tak vnímá to okolí i ty reflexe toho okolí a dokáže to zapracovat. S něčím dokáže něco dělat sám a někdy prostě vyhledá zase
nechci říct pomoc, to je silný slovo, někoho, kdo ho podpoří. Jo. Takže i v Čechách my jako koučové už to není sprostý slovo, už to není ostuda, každý chápe, že se potřebuje rozvíjet dál a dál. Já jako kouč, teď budu mluvit za sebe, nevím jak kolegové, ale mám to tak, že vycházím v rámci těch kompetencí, vyhledávám nebo podporuji ty silné stránky. Jo. To znamená, že tam, kde je předpoklad toho úspěchu, tam to budujeme dál. Usnout na vavřínek, to je přesně ono, protože tu silnou kompetenci člověk má, najednou se zastaví, teď ji jako tak vyplýtvá, řekněme, vyplýtvá, tak nějak dosáhne určitýho statutu a najednou si říká, dobře, a teď co dál, jo. Ale to je pořád dál, takže dá se podpořit právě i třeba koučovacími metodami. Andra má pro vás další otázku. Ano. Přijde mi, že v dnešní době vlastně není až tak důležitý mít vysokou školu nebo titul, že třeba můj spolužák, který prolízal tak nějak s čtyřkama ve škole, tak teďka šéfuje velkou firmu a má pod sebou ty jedničkáře, tak čím to třeba je? No, teď já se nechci pustit do nějakého kritizování formálního typu vzdělávání, protože samozřejmě jako lektor a interaktivní lektor, tak ty metodiky výuky ty jsou pro mě někdy na hraně. A většinou potom je to o tom, jestli si to člověk nastuduje sám, nebo jak to je, jak to bude dělat. Takže myslím si, že ta praxe, učení se praxí, má taky svou hodnotu. Jo? Je to o tom, že sice nemám tu znalostní baterii tak širokou, nebo to všeobecné povědomí, ten zásah tak velký, ale tou praxí se to vlastně taky naučím, taky se s tím setkám, taky to najednou přirozeně nějak vyhledávám. Když to v té škole mi to je od té praxe tak daleko, že se mi to těžko učí. Jsou lidi, kteří se učí skrz praxi a hodně z nás je takových, jo. A to potřebují proto, aby opravdu ty vědomosti měli. Ty učebnice čtou a prostě nepamatuju si. Takže dneska i ty firmy samozřejmě vítají lidi z praxe a někdy se to rovná vysokoškolskému diplomu, protože ten člověk prostě v té praxe funguje, od začátku někde začal a prostě celý to prošel, takže přesto, že to vzdělání formálního typu nemá, tak má vlastně tu praxi takhle hlubokou a tak dostačilo, že to odpovídá tomu, jako kdyby tu školu vystudoval. Někdy je to i cennější. Teď tady máme jeden dotaz od posluchačky na telefonu. Chci si udělat kadeřnictví. Jsem vyučena, co 40 let. Jak poznám, že na to mám? To je zajímavé. Já bych se tam musela doptat, jestli už to dělala, jestli vůbec někoho někdy stříhala, jo? Protože kromě psa svýho. Takže to je samozřejmě něco, kdy tu oblast, jestli na to mám dovednostně, ve smyslu, jestli tu manuální zručnost tam mám, tak to je jedna oblast. Takže budu dobrá kadeřnice. Teď se k tomu ale váže další věc, která by musela se zodpovědět. Mám na to opravdu to prodávat, mám prostory, mám jo, celou tu podnikatelskou rozvahu zase zpátky. Protože marketingově, jo, jak to budu dělat, jo, mám nějakou konkurenční výhodu, znám trh a to, co my jsme vlastně všechno probrali. Takže já nedokážu odpovědět, jestli i po té praxi, jestli tenhle ten člověk konkrétní a zdravíme do éteru, tak jestli na to skutečně má. Můžeme si ty kompetence vydefinovat a můžeme je zkusit změřit. Podle toho to zjistíme. Napadá jedna otázka, která v podstatě navazuje, je taková základnější. Co rozděluje začínajícího podnikatele na úspěšné a neúspěšné? Základní, ten úspěch se buď dostaví nebo nedostaví, většinou je to měřitelný ve financích, to poznáte, jestli ty peníze dostanete. Podnikání o tom, abych se uživila, nejenom uživila, ale abych třeba měla zajímavější finanční příjem. Jo? Takže ten úspěch, vůbec co je úspěch, jak já ho budu měřit. Většinou říkám, ale i v jiných oblastech, to není jenom o tom, že na kontě mám korunu a teď tam mám 150 korun, tak to už jsem úspěšná, nebo nejsem teda. Ne, takže většinou je to o tom a zase k tomu kompetenčnímu modelu, že někde jakoby funguju, mám nějakou startovní čáru, mám nějaký výchozí pozice. Jestli jsem úspěšná nebo ne, to je otázka dobrého definování cíle. Ten dobře definovaný cíl by měl být specifický, měřitelný, termínovaný.
a nějak konkrétně rozplánovaný. A podle toho, jestliže já mám ten termín a dojdu do toho cíle nebo ne, to měřím, jestli jsem úspěšná nebo nejsem úspěšná. Protože měřítko mého úspěchu může být, že v okolí zlikviduju všechny kadeřnice, zdravím do eteru ještě jednou. Jo. A tudíž teda ty finance jim seberu, protože takhle se trh chová. A nebo to může být o tom, že se najdu úplně novou klientelu. Jo, ku příkladu, že budu specializovat, teď je nově třeba pro muže, jo? Že budu mít teda specializovaný tenhle ten kadeřnictví a voličství pro muže. Takže to je otázka definice dobrý, definice cíle. Podle toho zjistím, jestli jsem úspěšná. Jestliže je mým cílem vydělat miliony, vážně, fajn, v tom případě musím zpracovat celou strategii, musím podle ní nějak se orientovat, potřebuji tam mít třeba i ten risk management, protože se k tomu s těma rizikama potkám, no a potom zjistím, jak jsem úspěšná, jo, a je to otázka toho, jestli je to taky reálný. Jeden z atributů dobře stanoveného cíle je reálnost. Já mám tady další dotaz od našeho posluchače pana Josefa, který píše, neustále mi odcházejí zaměstnanci. Mají lehce nadprůměrný plat a snažím se na ně být hodný. Dělám něco špatně, co bych měl zlepšit? Neznám prostředí té firmy, těžko se mi odpovídá. Samozřejmě, že asi dobře se potom pídit, jo? Dobře se ptám, protože tam by muselo být asi zpětnovazebně k zjištění, proč ty lidi odchází. Asi bych doporučila, že každý, kdo odchází, bych se ho zeptala, proč. Jo? A pak by to zjistila, pak by se dalo dělat s tím. Mě k tomu napadá doplňující otázka, když se tohle vlastně děje, jako co by si vlastně měl ten udělat nějaký seznam, by si měl udělat ten vlastně zaměstnavatel, je možný udělat nějaké otázky, na které by si měl asi odpovědět, dá se něco takového vůbec říct? Takhle, jenom pro to doplnění ano, měl by znát odpovědi na otázky, které zřejmě prostě by mu kladl kdokoliv jiný. Jo. Může si sednout s přítelem, který by řekl, dobře, a jako znáš ten trh a tak dále, máš tu rozvahu a podobně. Takže tyhle ty odpovědi si dává právě do toho strategického plánu, do té rozvahy. A je to určitý postup, jo, který je dokonce daný, definovaný, dokonce se vyučuje, pokud vím, i na střední ekonomické škole, jako základy podnikání. Takže tohle všechno by měl zvážit. Jo. A nebo mít teda dostatek odvahy a dost peněz za sebou, aby to šel prostě zkusit. Dobře, děkujeme. Dnešním hostem pořadu Brainstorming na Radu Applaus byla Pavla Millerová, se kterou jsme se bavili na téma základní kompetence manažera. Děkujeme, že jste přijala naše pozvání. Děkuji. V dalším díle, který se bude vysílat zase ve čtvrtek za 14 dní od 8 hodin, se bude bavit o tom, jestli máte založit společnost s ručením omezením nebo podnikat na živnostenský list. Odborníkem, který se bude odpovídat na vaše dotazy, bude právník Petr Folprecht. No a už jen poslední informace o tom, že repríza dnešního dílu se bude vysílat tuto sobotu od 21 hodin na Rádiu Applaus. Děkujeme vám za pozornost a přejeme hezký večer. Hezký večer.